Jaké bylo zapojení se do týmu, seznámení s holkami? Myslím si, že to bolo veľmi prirodzené. Kolektív je naozaj super, čo sa týka na ihrisku alebo aj mimo neho. A myslím si, že my ten návrat na ihrisko určite spríjemnili vrátane realizačného týmu. Co se týká třeba tady atmosféry v hale, byla jsem na to zvyklá, když jsem dala na Slovensku. Bylo to podobné, nebo co říkáš na hradecké fanoušky? Určite musím vyzdvihnúť fanúšikov na Slovensku, ale aj taktiež tu v Hradci Králové. So všetkou pokorou som zvyknutá na to, že fanúškovia sú našim 6. hráčom a som veľmi milo prekvapená, že je tomu tak aj tu. A jak se třeba dlouho zvykala na tu halu tady, přece ty haly jsou jiné, jakoby opticky působí třeba jinak, tak co konkrétně ta hala, která je taková domácí, kdy fanoušci jsou skoro za zády hráček. Myslím si, že akákoľvek adaptácia do nového prostredia si berie nejaký čas, ale vzhľadom na to, že máme dostatočný počet tréningov, tak to bolo celkom rýchle a tieto 6 sme si už očekali a myslím si, že už sa to konečne prijavilo aj na výsledky. Super, a jak si to hrálo? Ještě poslední otázka. Hralo sa mi naozaj veľmi dobre a myslím si, že tá dôvera v tým vyplývala aj z tréningu a z tej práce, ktorú sme odvádzali na tréningoch, čiže do tohto zápasu sme myslím išli všetky, aj vrátane mňa, už oveľa sebavedomejšie ako do tých predchádzajúcich a tá veľká bojovnosť sa ukázala a som hrdá na tým, že sme dokázali vyhrať. Tak jo, děkuji, ať se daří v dalším zápase. Ďakujem veľmi pekne. Paní trenérka, jaké máte pocity po zápase? Gratuluju tím, že... Tak pro nás je to hodně důležité vítězství, protože poslední 2 utkání jsme nevyhráli a potřebujeme se dostat trošku na takovou pozitivnější vlnu. Co vám dnes udělalo radost v zápase? Čím vás velký třeba překvapili, nebo co se vám líbilo na jejich? Kdyby mě překvapili, to by bylo špatný, ale my jsme určitě chtěli zlepšit osobní souboje, důraz v osobních soubojích a obranu obecně, když to byl obranný doskok, a to si myslím, že se nám dneska docela dařilo. Samozřejmě bylo tam dost volných střeleckých pozic, ale to z té hry se někdy vyplývá, takže to je jediný, s čím asi není úplně 100% spokojenost. Před zápasem jsme zmínili trojkové pokusy, trojkové střely, tak to dneska teda už dopadlo mnohem lépe než v zápasech. A co ztráty? Máte ztráty? Tak jak už říkáme, dost dobré obrany, pak rezultuje pravděpodobně kvalitní útok, takže si myslím, že to má spojitost s tím procentem střelby. A ztráty, tam myslím, že poločas jsme vydrželi velmi dobře, ale v druhým jsme se nevyvarovali takových fakt zbytečných ztrát, někdy vynucených a někdy opravdu nevynucených. Ve středu je ten Slovenku, v čem bude ten zápas? Tak já bych byla ráda, protože myslím, že dneska ta holky stálo docela dost sil, že zapojíme ještě širší hlavičku něco. Měli jsme ještě dneska 2 dorostenky na lavice, které se do hry nezapojily. Tak já doufám, že tu příležitost v tom dalším utkání budou mít, i když určitě Slovenku nepodceníme. Tak já moc děkuji a ať se daří a ve středu. Tak taky moc děkuji.